Dobrý den, dnes bych vám rád představil dvoupokojový byt s kuchyňským koutem v širším centru Jihlavy. Byt se nachází ve zděném bytovém domě, který byl postaven v roce 2004. Byt je kompletně zařízen a tak, jak je zařízen teď, tak se bude i prodávat. To znamená případný investor, který by chtěl byt koupit jako investiční nemovitost, může byt bez dalších nákladů okamžitě pronajímat. A nyní bych vás rád pozval na prohlídku tohoto bytu.